Dobrý den, vítáme vás u dalšího webináře ze společnosti Kopos Kolín. Dnes se výjimečně scházíme přímo ve zkušební komoře. Mám s sebou svého kolegu, produktového specialistu Václava Musilka. Ahoj Václave. Ahoj Martine. Tak, máme tady namontovanou komoru. Jestli bys nám řekl, proč se vůbec systémy zkouší a co bys nám řekl o jednotlivých etapách té zkoušky? Zkoušíme je na 90 minut. Je to hlavně z hlediska bezpečnosti. Neustále se předpisy zpřísňují. My zkoušíme podle té normové křivky, který řeknu jenom tu normu, takže to je ČSN 73.0895. A víceméně jsme tady proto, nebo co předchází té zkoušce, samozřejmě nějaká příprava. Takže příprava 14 dní, kdy si smontujeme ty a vybereme ty systémy u nás na firmě v Koposu Kolín a pak jedeme sem a společně v podstatě montujeme. Jasně. Pokud se vezmu jednotlivé části té přípravy, vidím, že tady máme plno různých systémů, ať to je kabelový žláb, lávka, drátěné systémy, zavěšení na závitové tyče. Tak něco se dá nachystat přímo u nás ve fabrice, pak se to převeze už jako systém smontovaný, něco se montuje přímo na místě. Tak kdybychom řekli, tím začátkem to vypadá, jak máme nějaký plán, nějaký rozpis materiálu a čím se začíná jako první fáze je? Tak první fáze je samozřejmě výběr těch konstrukcí, co budeme zkoušet. Takže kabelové lávky, samozřejmě vždycky je to systém spolu s kabelovnou, takže zkoušíme s různými kabelovnami. Třeba zrovna dnes nebo řeknu tento týden zkoušíme s Prakabem, takže tímto Prakabáky zdravím a děkuji jim za pomoc. Takže tentokrát zkoušíme kabelové lávky, nenormové systémy všechny, máme tam i nějaké plastové trubky, jsou tam požární krabice, takže všechno je to ze stropu. Dobře, my přijedeme první den, nějaké rozměření komory, vymyšlení, aby se to vůbec všechno vešlo podle toho plánu do té komory. Takže vrtání, některé závěsy jsou přímo jenom třeba do mezdínek, některé jsou skrz celý strop, takže je to časově náročné. Samozřejmě časově náročné, to je minimálně 3 dny se montuje. Jenom co bych řekl, že kotvení není předmětem té zkoušky, ano. Že jsou to ty dané konstrukce. Vyzkoušené jako od takové, dodavatele. Přesně, tak, vyzkoušené od dodavatele a na to ty konstrukce Koposu Kolín. Pokud se budeme bavit, že máme přímou rovnou trasu a potřebujeme udělat potom nebo simulovat nějaké ohnutí, nějaké nerovnosti v té trase, které jsou potom v reálu, jsou simulované pro zkoušku, jsou tam kabely uchycené elektroinstalačními příchytkami našima 67, když to tak řeknu, požárně odolnými, takže ten oblouk se simuluje jak v tom kabelovém žlavu, tak té lávce. Takže přímo v té trase, žlavu, přesně, není to ta odbočení do 90 stupňů, ale je tam nějaký ohyb, který je přímo v té trase. To, pokud se budeme bavit, třeba máme tady elektroinstalační trubky, tak jak to vypadá v té trubce? Tak ty trubky jsou odskočené, že jo, jde kabel, jde trubka a pak se odskočí, dejme tomu 15-20 cm a zase vyvádíme trubku z druhé strany. Když tady vidím zavěšení na závitové tyči, smyčka, tak to by mělo znamenat co nebo použití v reálu tak potom? To je použití se stahovací nerezovou páskou, nerezová tyč na svítidla. Takže když pokud jsou někde svěšená svítidla dál než třeba 30 cm, tak se může použít tato konstrukce. Jo. A ta smyčka je jenom z důvodu měření teda? Přesně tak, aby ten kabel, aby jsme simulovali, takže ke světlu stejně jde kabel a i zase vychází ve většině případů, takže je to simulace takového. Vidím různé typy kabelů, různé průřezy, ale nejsou tady asi úplně všechny, celá škála zde není? Samozřejmě tak zkouší se různé typy, standardně 4x1,5 a 4x50, samozřejmě i kabelovny mají své vývojové typy kabelů, který chtějí oskoučet, takže standard je 4x1,5, 4x50, ale samozřejmě do krabic a jinde se dávají i kabely o průřezu žíly 10 mm, 16 mm, 6 mm a tak dále, samozřejmě ta 1,5. Já bych využil příležitosti, že mám tady kolegu přímo z Prakabu Honzu, s kterým už jsme absolvovali několik zkoušek požární odolnosti a zeptal bych se ho na tu součinnost, na tu část jejich práce, s čím vším nám v té komoře pomáhají a co je vlastně předmětem jejich spolupráce. Tak my vlastně dodáme ty kabely, v
hned jak nám kolegové připraví žlaby a mušty, tak my do nich vložíme kabely, připevníme je tam a podle normy tak to musíme udělat ohyb na těch kabelech, který vlastně simuluje různé průhyby. Variabilitu té trasy. Přesně tak, tak jak to na stavbě postavení, tak aby ta zkouška simulovala i tohleto. Jasně, takže máte nachystaný kabely, většinou už na nějakou přibližnou délku, pak si je zakrátíte, připevníte do těch žlabů, lávek, trubek a podobně, přichytek, pomáháte nám s zapojováním krabic, že jo? Protože vy jste kabeláři, tak rozumíte tomu, máte pro to lepší cít než my, který děláme nosní systémy. A vidím ty oholený a nachystaný konce na svorkování, takže... Tak přesně podle toho, jak vyjdou žlaby a různý ty kabelový systémy, tak kabely zakrátíme a odholíme a připravíme na zapojení od techniků ve zkušebně. To samotné zapojování teda už dělají přímo technici z té zkušebny. Tak co se týká průřezu kabelů, už jsem se teda zmínil u Václava, jak se to osazuje, protože nemáme úplně plnou zátěž těch nosných systémů, takže se to děje tím, že se párují ty vodiče, jo, aby to nebyl třeba jenom jeden kabel, ale vždycky je to v páru. Vždycky je to v páru a musí vyjít oba dva páry. Takže aby se eliminovala nějaká náhoda nebo nějaká chyba, takže vždycky musí vyjít dva páry, pokud nevyjde jeden z nich, je konec, je to špatně. Tak nejsou spíš dva páry, ale dva kabely. A co se týká té konstrukce nebo toho složení, jak vy máte uspůsobený ty kabely do požárně odolných tras? Tak jako vodič, tak používáme měď. Ano. Potom je to izolováno silikonem, je tam výplňová guma, aby vlastně celá ta duše toho kabelu, aby to pak bylo hezky kulatý. A na to se nám dává plášť. Jo. Z fermece hmoty. A co se týká třeba toho zapojování, když je to část třeba u těch krabiček konkrétně, tak jaký s tím máte zkušenosti? Třeba do jakého průřezu je to vůbec možné ty svorky zapojit? Jak je to komplikovaný, náročný časově? Tam hrozně záleží, co to je za kabel. Pokud má kulatý plný jádro, ano, tak 16 už se zapoje fakt špatně. Je to na hraně. Je tlustý, musí se to ohýbat. Toho místa je málo relativně, že? Mohla by být třeba i větší ta krabička do budoucna. To by mohla, ale pak by se to nelíbilo technikům na stavbách. Takže ono všechno má své výhody a nevýhody. Když jsem se díval do těch krabiček, tak to máte nějaký takový dilatační smyčky, jakoby schválně, jako rezervu nějakou, jo? Počítáte s nějakým tím ohýbáním, pracováním toho kabelu? Taky hlavně, aby se tam ta žíla vůbec dala nějak dostat. Jo, rozumně, aby se moc nepoškodila, aby to bylo zapojené co nejlépe. Fajn. No a jak to vidíš? Dopadne to dobře? Určitě. Určitě. Naprosto. Tak, jo, tak já ti poděkuju za rozhovor a za spolupráci a budu se těšit na nějakou další zkoušku. Ještě jsme, Václave, nezmínili krabičky, které v této komoře máme použité, nebo respektive které všechny máme do požárně odolných tras, tak jestli nám můžeš zmínit to, co máme zde, případně doplnit o ten sortiment, který se dá použít do požárně odolných tras? Tak máme celou řadu krabic. Co se týká teď, co jsme zkoušeli, tak doskušujeme krabice s novými kabely, takže jsou to krabice s dvojitou svorkou, takže pro nás označení 2PO6, 2PO10, takže jsou to KSK 125 a KSK 175 s touto konfigurací, jakou jsem říkal, ale jinak máme vyzkoušeno na 90 minut celé portfolio krabic, takže jsou to krabice KSK 100PO, Česká svorkovnice. Co bych řekl ještě vůbec o těch svorkovnicích, že jsou to český svorkovnice z české keramické hmoty a tím pádem podporujeme tím i české výrobce. Co se týká keramického materiálu, co se týká koposu, tak samozřejmě ty krabice jsou z bezhalogenového materiálu, dvoustřikovou technologií. Splňují krytí IP66. IP66 splňují, přesně tak. Jsou prostě to opa. Barovně odlišené od klasických KSKček. Jsou oranžové. Musí být do požáru oranžové, takže montují je tady s námi samozřejmě kolegové s kabeloven, protože není to úplně vždy tak jednoduché tam ty kabely, když to tak řeknu, dostat, ale vyhoví skoro vždy na 90 minut. Tady, co se týká zkoušky, se bavíme o nějakém týdenním limitu, dá se říct, jo? Když se přijede zkušebny, namontuje, zapojí, prozvoní, zazdí, spálí. Ale to není pouze tohle, že jo? Když se budeme bavit o tom, že se chystá nějaká zkouška, vybere se nějaký materiál, vytipuje se to, až do té doby, než se to uvede do prodeje, jo?
čistě teoreticky, tak můžeš nám to nějak popsat, ten proces, a jak dlouho to asi tak trvá? Tak samozřejmě není to hned, ale první věcí je to, že se musí zkreslit výkresly, co vlastně bylo odzkoušeno, pak samozřejmě z té komory se to spálí po těch 90 minutách, tak se udělá zkušební protokol, z toho zkušebního protokolu se udělá stanovisko, nebo řekněme protokol o klasifikaci, a na základě toho dostáváme certifikaci na PAVUSu. Tento proces trvá, dejme tomu, měsíc až dva, a pak ještě trvá, dejme tomu, další měsíc, než uvedeme ty výrobky minimálně do elektronické podoby katalogu. Mm-hmm. Takže víceméně, než tady vyzkoušíme nějakou novinku, než se to dostane k zákazníkovi, tak to trvá, řekněme, od 3 měsíců až do půl roku. Je to prostě taková minimální doba na to jednak udělat ten vývoj a jednak zprocesovat ty všechny kroky legislativní. Hmm. Tak, pak bych se zeptal, když vidíme ještě dovažování těch jednotlivých tras, tak je to z jakého důvodu a proč zrovna třeba tady máme použité řetězy, někde i cihly? Protože zatěžujeme žlab na 1 metr délky, řekněme 10, 20 i více kilo, v některých případech až 60 kilo, mm-hmm. takže k tomu slouží právě ty řetězy, ty naše Aby se nespotřebovalo tolik toho kabelu a jednak by ani nebylo kolikrát možné tam takovou zátěž vůbec do toho kabelu dát, do toho žlabu dát. Jak to funguje a co to dělá v té samotné zkoušce, když se to začne zahřívat? Tak samozřejmě, že ty žlaby a ty výrožníky nějakým způsobem podléhají teplu, takže dochází k nějakým průhybům, ale myslím si, že ty konstrukce máme natolik pevné, že že nebo ta zkušenost velí v tom, že ty žlaby prostě s těmi kabely výjdou. A bavíme se o tom, že teda, kdyby to bylo ideální případ, tak to vydrží 90 minut a ta teplota je? Ta teplota je přes 1000 stupňů. Přes 1000 stupňů. 48 stupňů je maximum. To je velmi vysoká teplota, bych řekl. Přesně tak. Takže já ti poděkuji za tvůj čas, popřeju nám hodně zdaru, ať to dobře dopadne, a budeme se těšit na výsledky a na nějaké další povídání. Já se taky budu těšit, díky moc. Díky. Na shledanou.